ale ne v prostředku, ten je špatný. Šulín. No, vedle, ho něho, vole. Ona se mu hejde. Hoď to vedle něho. To není osmutí, vole. Vedle. Nechte ho tu. Přikryjem ho, neď mě nikdo nevidí. Zapomenou na sváry, když jsou jimba. Hoď jen toho, kurva. A kde? Když tam zpíl? Vedle něho, ne, vole. Hodin je na prostředku. Tak posuňte ho, vole. Olín je mrtvý. Pičo, víš, na tom slunku, tam už tady dáš, ty pičo. Hej, posuňte ho, vole, trošku bokem, ne, vole. Protože to první chce dozadu a se dovych. Hoď to tam, vole. Posuň, no, já to mě Čá. Pojď ty čo, pohled, vole. No David, počkej na Davida, vole. Zase tam? Jo, pojď. On se posune. Zaumítej, No, pojď. Jak byste nejde do míči? je to nic. Natále na ně. Co? Cože jarně mě? To nevadí třeba. Dobré? Jo, dobré, to stačí, Prostě vole. je 20. Ne, to stačí, vole. Dobré. Stačí. Počkej to s mojí chastem. No se jo. Prosota. Dobré. Ne, tak já Saska. Dejme tomu, protože vždycky Saska o tom může chápeš. Pak tam to měli dělat sami. Ale vždy sundaj si čepku. Já rád ty papírové porožky, nebo co, že si tam kupuješ. Na to si počkáme. Pojď. No, tam na něj kamere. Ty budeš mediální hvězda. Já vidím tak záda. Ty že já udělám, ale já neumím to trmat. No, když nevyvěz dělal 2 po sobě, ještě stojí. Stojku dělám. Pokus ako trmala, řekl, jo? To trvalec, no. Že umím stojku, ale trmat znám. To je jedno, pokus ako trmala, dělaj, to bylo. Láska byla sáska, dělaj. Stojku, ale to trmat znám. Máš automat, dělám, to trmala. No, vidíš, že to je jedno. Nemáme šinějky, jo? Tam to bude jednou bez do dcery. Dělaj, to dělaj. Se mi nesmějte, pak to při stojku. To trmat neumím. Takhle na hlavu, ale dívej, to musí být takhle, jak čepka, Tak musím být čepka, pak si to musí být takhle, úplně, jak ta čepka, až to tak budeš mít, tak ti dám kilo. natáhneš na hlavu. Natáhneš. Jsi to měl, vole, tebe. Když chceš tak na to natáhne. A i Domino to měl na hlavě. No máš ty to machmetý piče. Ne, vole, ještě na ty černoštěpné. Dělej! Dám to ty. Dívej, tady jsem to řekl Kája. Počkej, pana naši. Kája.
máš špatný postup, nedíval se na ten film, No, ale ticho, jo, tak se to vůbec nedělá, jo, a tak máš špatný postup, ano. špatný postup. To je bonus, on tady Hej, ale ty si to nedáš, ty mi kupuješ pivo, jo? Trošku mám. Hej, když to nedáš, ty mi kupuješ Já pivo. rámu blbě, dám to. Nedívej, ale já na to predu, když to nedáš, ty mi kupíš pivo, jo? Dobre, platí. Dám prostě to pivo. Já když to nedáš, ty máš pivo, jo? Jo? Dokážu. Ale platí to? Když to mám nás, ty mi kupuješ pivo. Jo? Tak tady na to mám taky volaný, no. Jíhá, špecka. Nebo pivo. Let. Dělej, nezdržuj, vole. Tak si malé, vole. No, na své péro, pičo. Naši, ale když to vypadá zdá se dneska. Pomůže mi, pičo. Špatný způsob. Žádná nápověda, tyhle moje. A? Mu pivo? Dokážu to. Dávej si. Došlu k vám. Jenom masné ruchy, piče, moje, vole. Pohádám, že? On to já tu kebudu pičenou projebe škilu. Už se mám. Nedívej. Je. No ne, má to 15 minut. 10. To neberu. Snad dobré. Máš na to 5 minut, to je dobrý čas. 26. To rochla, piče. Ty se zhrnou. Až bude 26, tak je to fiči, jo? A už máš děcko. Máš dítě. Hej, normálně, já bych to udělal úplně jednoduše. Hej, Nevím já. ne, zkus to, aby snad. Hej, Počko, ode mě. co jo. Neříkej. To je sranda. Ty to nevyužiješ? To by to šlo po celý. Já nevím, jak to jde. Ale nevím, jestli myslíš to celé. A je to, a úplně by ti to šlo úplně len. Dělá blbě, no. Pak zkus ty za chvíli. Jak se nepostavíš na nohy, tak dole. Skoro to máte zkusit, na nohy bude takovou špičku a máš aspoň sadko.